Tak to je prima. Tady máme školní sráz po 35 letech. Máme ho o 4 hodin, jsou 4 hodiny a 4 minuty. A vypadá to, že to zřejmě budou trávit večer sama. Konečně přichází jedna z nejhezčích spolužíček, tak vypadá, že to sama nebude. Počkej, já dostávám kumpel. Tak to já jsem taky znala, takže jsem šťastná, nebudu to sama. Já mám tady kramařem. Čau. Kdybyste byli domluveni, budete úplně v závěsu. Ale jsem dělala dost. Toč to! Někdo známý tvárně. Kde je to za tou kamerou? Jsem přišel na vašklivýho chlapa, pane bože. To je. Ale někde mu krát čepice. Hele, nemáš mi červenou, tak jsme psal, tu červodrou, čepice. Já mám větší ničí, vlastně. Jste nějaký idiot, víš co? Michale, že nepoznáš tady tu spolužečku? Tuhle si nepoznám, ale to bude tím, že není. Hele, ať to nejsou to. Já jsem tak počítal, že těch babů, že tak to je moje. Děkuji. Eva Weisdebrová třeba? Jo. Ale ty jsi byla vedle, víš, chvíli teď. Jo, nelži. Prosím vás ještě jednu. Banky, jo, tady. Ještě jednou pořádku. Ale my to máme, že už je to takové přešli, veliký větranky, no. Já jsem furt podezřelej. Já to mám, já to proběh. Ale mám tu fotografii od mě, nebo tu malířku, ne. Kde je to pro tu šáku? Ježko. Děkuji. Dej máš jablíčka půlku, dej Markovi, jo? Děkuji, svačínka. A ta štičku mě odneseš až domů večer, jo? Tady, ta štičku. Hele, šikanu už nepřijímám, jo? Ale Věnko, tady máš ode mě ubrousek a už si nenadrobila. Ale to Zdenku, to mě celý chleba, protože se mám s náma dělit. Ne, určitě. Ti na záchodě, si to na záchodě. Hrozně tmavý podvočí. To jsou moji bráchové, ty vedle. Jo. Počkej, no to prostě... Teď bráchové, tohle je Míša. No. A tenhle to je ten malý, který je David. Tak to všechno stejně takhle. To děláte, ne? Nefunguje. No nemůžu. To se neděje. Jo? Fotíte? No nefočíme se a papaťák. Tak vlastně tamhle můžeš odložit. Já nehraju normálně. Vy jste se na nějaký podpory. Ale to na fondo. Jo. Já myslím, že budu inkognito. Jo. Ono nic teda. Ale vy ho nepoznáte. Všichni bráskej.
Pak já jedu, pak Já si pletu židli, teď jsem. Čau. Čau. Já tam musí kecat. To je tak nutný, že ona všechny pozná normálně. Já jsem velký špion. Nemáte, že celou dobu šíruje na stěnce. Ale tak si sedí do čela, máš to nejdál. Já si to šoupnu, ty se podstatě, co si dáš. Ke kuřákům, opravdu, musím ke kuřákům. Ne právě, že tady jsi nekuřák. Tak to jdem na místě.